Pičo. Aby si zdechl. Kdo to je? Nevím. Elino Nasa. Kdo to je? Kdo to je? Já nevím. I drive a boat, you can just follow. Fuck the money, take my hands, so two was the typo. Shake, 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 holy shake, what the fuck? Tu svoji lesí. What the fuck? You Máš velké čelo na to, že ti je 10. Co? A nedává to vůbec smysl první, jakože, co? Jako kdo má velké čelo? Jako já? Jak jsem že mě nesižádám. Nemám, ne. Dobré, nějaký vole. Party, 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 and we made it in time. Hold on, bitch, we finna go up. Pour, till there's no more cups. Bring, till you make you out of door. Looking at it sideways, but they don't know us. To tady někdo sdělal. Party. Můžu jít do otec vpravo? Party all night till we see the sun. Ty jsi vpravo, ne? No jo, když já jsem vpravo, tak oni to vidí obráceně, ne? No. Takže ty jsi A to Eme, kdo to je? U vás vlevo. Jako já? Kde byla? Jako můj? Au. A Eme, kdo to je? Co to je za Kubu? Nevím. Kajny. No. Jakože Kajner. No, to je druhé, no, ale ona je vpravo. Nevím, no. Proč se tam nenechala ta bíbra? Je. Jo, no. Alča. Teda. Nedělej. What do you mean? I don't know when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? When you don't know me anymore, but your tongue go. What do you mean? Cože? No, jsi slyšel dobře. Nebo to nejsi ty? Však svědal, ne? You're so insensitive. Čavejke. Díky za 2 růžičky. Nebo to není pravda? Jakoby, co to děláš? A my se teďka povídáme, no. Where do I start? Try to go to the left, you don't turn right. Wanna argue all day, make love all night. Cause I've been down in between. All I wanna know. What do you? Nohy za dárečky. Ondro. Hej, tak první pošli a potom ti ukážu nohy. A to jde. Jo. No, tak hej, potom budeš to na stranu. Dík za růže. Oh, what do you mean?